Jo, ahojte lidi, už jsme se dlouho neviděli. Dnešním sponzorem je Vystřelánky vlaku a dneska si uděláme tančící reginu. Ne, ještě nedělej. Reginu, takže koukejte. To nedopadne. To bude hořet. A koukejte, tady máme disco. A to mi vypálí oči. Tak a... Koukej. Koukej, to bude pociku. No, jak to tam svítí. Počkej, ve vlaku je disco. No ne, tak koukej. Koukejte taky zase. To nedopadlo dobře. Jo. Jako to se zabouchne. Jako s tím vlakem. Dej to do prostřed těch dveří. Do prostřed. Ne, to se rozbije. Do prostřed. Jo. Jako ty rychle běž. Pojď nahoru a jako jdeš dolů rychle. A jak ten skateboard? A pokud byste chtěli taky tady ty skvělé vystřelovánky, tak koukněte, my jsme si vystřelili zde model zelené regionovy, koukejte, tady tu, to je malá, to je asi nějak takhle. A To je jako motorák. je to jako motorák. A tady máme standard takhle půlku, tady máme regionovou. Tak a koukejte, a tady máme ještě ten celý standard takhle. No a to je vše. Tady to máme jenom návod, lepidlo, nůžky, nevím, pravítko a to je vše. Takže pokud byste chtěli, objednávejte na beta. Betexa.cz. Mají to na Facebooku a na Backset, na foťáku. Na tý. jo, a na foťáku. Ty tam musí být, jo, teď to můžeme. Nasledovat, ne, počkej, já to byla cena, ale QR kód tady nemají. Ty to je, To je QR kód. no tak ještě nemáme konec, za chvilinku. No a tady máme naši bavoda. No tak budeme končit za chvilinku. Teďko budeme končit. tak prosím účet. Ne, účet, prosím. Prosím. Ne, tak